Příjemný dobrý večer, přátelé. Já bych chtěl jenom říci, že je noc. Tedy spím s tím, že spánek do mne síly hustí, jak u Sezimova ústí do relaxujícího rodáka z Trocnova Jana Žižky, ležícího tam někde kdysi mezi trávy trsy na mezi v den, kdy v bitvě zas zvítězí. A tak není tedy divu, že hned z rána mám náladu takovou, že na každé slovo, které uslyším, zaspívám písničku. Fakt? No jen houkni komerční síčku. Víte, hned z rána si pustím rádio. Ona poslouchá rehedijou a dneska máme rehedivou. Dám na stůl 2-3 wafle a postavím na kafe. Alespoň na černou kávu mi to vyneslo, to moje milovaný řemeslo. A taky na takový ten pěkný tenisový kurt, co po něm i hlava státu běhá furt, co na něm kluky ze své kanceláře prohání a víte, jako z udělání vyhrává vesmír z každé podání a posléze celé utkání. Ale co, buď jak buď, mám ještě chuť a tak si dám kávu ještě jednu. Jo, ještě jednu světu šanci dej, je úžasnej a chce mít rád. Mne tebe, kojence, mařenu, stařenu a taky ty, co zaženu, náladu zkaženu, spíkry z lokálních rádií, co vtipnou kaší mne zalijí, jak biskup láskou světící i s mou světnicí, co svým spleteným jazykem kolmi kráče do mě napráskají ukrutných srandiček fest a ty rány a nářek slyšán jest, jak Ráchel z rámy, když pláče o syny své. Láska je láska, když chodí kluci s klukama, holky s holkama a potom zase kluci s holkama. Blázen žárlí, až umírá, holku krásnou neohlídá. Chtějí mě tě vzít, lásko, ne, to jim nedovolí. Promiň, Žižko Jane, slzami z oka kane, v den sluneční, slaná smuteční. Já pod tíhou přesily kles. Řek jsem jen houkni komerční síčku a houká celý les. Já mám dnes náladu takovou, že bych chtěl nejraději spát, chviličku spát, hlavu mít být.